pan Sikora. Petr Sikora, já jen nejdříve krátce budu reagovat na pana Mansoura, který nějakým způsobem zapomněl zařadit, respektive nezapomněl zařadit Time for Sport na seznam Dukla Dukláčko, ale už nějak zapomněl připočítat peníze z parkovišť Gregorova a Štěchova, které mají hraje jako jediný podíl na jižní městě, možná ve půjce k dispozici od PC, které hraje. Kdybych já měl k dispozici dvě parkoviště, které můžu provozovat chod svého klubu, tak bych nikdy o žádné peníze nesoučást nežádal. To je jedna věc. Druhá věc, to, co tady převádí pan Karolfrum, tak samozřejmě to nepřekvapuje. Pan Karolfrum je dlouhodobě vůči našemu klubu, jako první město zaujatý, podělat i tomu, jak chcete. Společně s Michalem Hodníkem jsou, že řeknu, slušně, ještě tak loutkami pana Kose, a všichni tři vytváří jakýsi nesmyslný tlak na náš oddíl. Přece je nespochybnitelné, že se staráme o děti. Je nespochybnitelné, že jich máme kolem 250 těch dětí. A jestli se chcete mstít Petru Sikorovi tím, že je vaším kritikem, způsobem, že nedáte jednoduché města peníze, tak to mi nepřijde pořád. Jak už jsem říkal, pan Krautforum řeší věci zaujatě, když to vezmu úplně od začátku, tak vlastně sportovní komise a pod vedením Michala Hodníka vůbec ani nemohla vydat usnesení doporučující radě, aby se tímto zaobíral. Samozřejmě Michal Hodník už to asi zřejmě ví, pan Krautforum to měl vidět taky, protože kontrolní výbor se tím naší stížnosti se zaobíral. Tam se jedná o to, že osmičlený výbor sportovní komise prostě musel být větší na to, aby tohle to odhlasoval. Samozřejmě větší neměl. Pan Krautforum by pořád dělal svoji práci, a to samozřejmě přijít musel. Nevím, jestli nechtěl, anebo si toho nevšiml, ale každopádně doporučení, respektive usnesení sportovní komise vůbec nemělo mít do rýmské části. Já děkuji panu Lepšovi za to, že si dostal. Myslím si, že naprosto v pořádku, že ty peníze dostane, pokud je dostane, pokud tam rozhodne, samozřejmě. A pro mě už fakt, že se někdo zepřel tady páce horník Krautforum a Kos, pro mě znamená hodně.